podcast vydáme u hry Pesadelo, což je hororová hra další. No a nic o ní moc nevíme, viděli jsme jenom na to párkrát, nebo jednokrátký video. Ale jinak jako, nehráli jsme to ještě, teď jsme to nainstalovali rovnou. Nehrát taky musí. Já se toho bojím, když jsem jak jsem vyváděla, když jsem to viděla, fuuu. Ale je to nepříjemný, docela. No takže hraješ ty. No ale jenom, je to teď nějakým jazykem. Otvírá se právě. Do tmy. Do černé díry. Hele, koukej, koukej. Aha, to je dobrý, ale neukazuju, kde mám klik. Jo, dobrý. Už to nemůžu černé. Espáko. Espáko. To je italský, ne? To je španělský. Jo. Espáko. Asi jo, španělský, myslím. Si pak půjdem do Google. No, vygooglím. Asi takhle, nebo jak to mám dělat. Jo. Nevím, ale hraj. Já nic nevidím. Jste si rozsvítne, tady tady pat... To, no právě tady to je moc. Já nic nevidím, kde. Nevím. No, tam jdi. Ježiši. Co je? Já fakt nic nevidím, to je hrozný. Nikdo z nás nic nevidí. No, díky. Zoom. Severi, víš. Je, my máme baterku, je, to je krásný. Konečně, první obrázek. Ano, svítí normálně. Ne, jak to tvoje včera. Modrá, no. To je cool. No, hovno bylo vidět. No, ale bylo to cool. Co to je? Já nevím, třeba pro klíč, kdybys tam chtěl mít. To mě jediný, ta jediný, co mě napadlo. Ale klíč. Co to bylo? A my moc se neuslyšíme, ne? Něco s jo. Pergamen? Já to nic nepamatuju. Taky kuště nemám ani doma, máme doma zlomení. Čekej, jak jsem to udělal předtím? Jíčkem? Jo. A se to nějak přečíst? Ne, nedá. Jsme asi nic moc neuslyším, no. Se bojím. A, co to bylo? A, tak díka. Já za to nemůžu, tam, když mi krák, aby jsme byli slyšet. Něco slyším. Du a du, oni slyším. Víc nahlas, já nevím, jestli to bude snímat. Doufám, že jo. Slyšíte mě? No, já myslím, že jo. Ne, ne. Ne, tak to ne. Dobře si. Já jsem něco slyšel. Spíš je něco slyším. Du, ale du, ale nic. Aha, nejde. Musíš vidět něco. Není tam něco? Tady třeba. Tady takhle, na, no, nahoru takhle. Tam není tam, dobrý. Jak nám teď? Hezká věc. Nemáš. Nejhezčí. Tankovou doma nemáš. Tam želenou. To mi stačí. Já nemám filozofii. Tam nemám kombinači. My nemáme na kombi, aby jsme kombinovali. Tak jste socky. My jsme socky, nemáme na to, aby jsme kombinovali barvy. Ale klíček. Další. Bojím. A čeho? Ale já vážně, to se moc časem nestával, jak jsem to video viděl. No nahnáno. Tohle jsme mě viděli. To je jako na co? Jako, že tam bude prsit. Jako baterka, ne? Baterka. A baterka. To je to, když... Žárovka. Žárovka, jo, no. Taky mi to přišlo jako požární, to je. Ale asi... Co boje, jo. A čeho? Že se počůra. Teď ti nemá co zabít. Jo. Teď si mi s tebou otáčíš, jo. Na pořád to nejde otáčit. Nic nevidím, ty, fakt jo. A máš baterku. No mám baterku, nic nevidím, ano. Jdeme to, ne, tam naproti, tam něco svítilo. Tam mě nikdo nedostane. Jo, možná. Že tady nic jako už není, jo. Ne, víš tam, jdi. Tady nic není. Tudy budeš, víš na těch světilka? A jde nic říká, tam je to světilka. Já hravý světilka je. Já se sprintoval? Nedá. Mělo bys. Ale všichni to nezvím. Mezeníkem. Může skáčet. Krev! A čeho? Já nevím, ale já se prostě boj. Prostě nevědě, nemá tady co chytit. Zatím ne, ale je to takový nepříjemný. Protože jsem vypadá teď právě do katy. Ne, nejsem. Ne jo, tak potom to převezmeš, jo, já tady se vyvřím ty klíče. Ne! Slyšíš to? Je, co to je? Bombony.
jsme si dali asi bonbon, no to není bonbon. Je to bonbon. Si jo, on něco takovýho. Otevři dveře. To budu... Co to je? Ha! Co jsi udělal? Ha, oni by se zavřeli. Je bubák tam. Tady otevři dveře, jdeme s tím kopnout. Otevři dveře? Čupu, dveře. Otevřem. Co to je? Na co to je? Je to zelený, na ven. Je to zelený. Jdeme jinam. A my jsme ale koukali na jinou verzi, než bylo tohle. Jo. Jo, to má trošku jiná, malinko. Strašně novější. Já jsem ale stáhnul, tam bylo no, demo. Tam bylo demo a pak tam bylo tohle verze. A já nevím, jestli tohle není ale jiná trošku. Jsem by se zprávě neměl dost. Jako jsem, jo. No, no jdi tam. Tak tam nejdu, chvíli se tam nejdu. Nevím, kam mám jít. Tak bys tady zase naproti. Tady asi utíkám. Ne, no, jdi naproti. Jako zase, a tady jsme, ještě nešli. Tak prý, šli. Že ten počítač tam nebude slyšet. Sám asi ty. Aby zase vypadl prout. Tak to bych nemohla. Jo, jako včera, vědím, to bylo super. Jsi vypadne tak prout, prostě sobě na. Tady ne, tady jsme nebyli. Ty vole. Kurva. Tohle nebylo, tahle verze, ta byla trochu jiná. Fuj, to se lag. Fuj. A už vidím, že... Už ani neumím mluvit. Víš, co jsem myslel? 4, 1, 2, 3. 4, 2, 13. Když to pamatuju, jo? Jestli se nelekneš. A nezmizí ti to zase z paměti. Fuj, když to se mi zajdu, že se bojím. Je vedro. Mně je blbě. Z týhle hry. Jdi naproti, rovně teda. No to... A tak ty jsi koukal, tak... Ty mu koukal, ale jsi... Nesmíš. No tak já budu koukat na země. Dobrý. Takže... 4... To asi není ono. Jo, jo. 4... 2... 4, 1, 2, 3, ne? Ne, ne, 4, 2, 3, no. 4, 2, 1, 3. A, máš mi něco. Tam modrýho. Nebo něco, co to znamená. A už můžeme splnit to. Teď už můžeme splnit. Teď to začne být záhod. Jasný, escape, a my se potřebujeme někam ale dostat. Chcem klíč, ne? A tak běž tam, tam jsi otevřeli dveře a ty tam nejdeš. Musím je neotevřít, ty tam byly. Jaha. Jsem přece šli na začátku, jak tam byl ten papír. Já se bojím. Já jsi sama. Já se fakt bojím. Hele, se týko. A když se na ně asi nebudem dívat, tak se asi nic nestane? Ne. Myslím teda, jako. Já nevím, to víš. Utíkej tam. Ne, tam se ti to neotevře. Teď nevím, jestli jsi zrychlil, nebo jsi to přiblížil. Jsem zrychlil. Mhm. Ne. Selekneme, už to vidím, půjdem zpátky. Ne! No jasný. Jo, teď už se ti to počítává. No jasný, a teď ale... už to všechno musíš udělat. Jarka, super. Nic panel, nevím, na co nevím, na co tyhle věci jsou. To bylo na druhé straně, že jo? Asi jo. Tam, tam, dělej! Fuj! Ty hraj ty. Ne! Jo, hraj ty. Tak mi ale pomůžeš. Dobře. Budu ti pomáhat s tím, jak se to logicky hrát. Nechci chytem? A já nevím, to nahrává pořád. Ahoj. Já to budu zkontrolovat. Jo, tak pre jo. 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 Ale jak se to mám jako já dostat? Já nevím. Profesionálně ty s green screenem tady budem přecházet. Já nevím, kde jsem. Ale já to fakt neumím, prosím, já se bojím. Tak to bojím, ale já nevím, kam mám chodit. Já taky ne. Já nevím, kde jsme. Tak budeš asi
za světlem. Vyber si. Co si běhal tím musíme? Ještě ne, ještě ne. A jak potom mám všechno sbírat ještě jedno? Ještě znovu celý. Ale já se fakt bojím, mě úplně blbě. Když si umřu, tak je to tvoje vina. A na svůj náhrobní kameň chci napsat předmět. Chceš to udělat ještě jedno? Já nevím, to bylo. Nemůžu. To nemůžu. Jak se mám sebrat? Aha, jasný, tam potřebuješ ty páky. Taky tě... Vidíš to? No dobrý, tak se otoč. A běž. Ne. Já nevím kudy. Kudy zbíš? Já fakt nic nevidím. Já se fakt bojím, když tak... Ty jsi mě divila, jo? Tady černo. Ty úplně vedro, jsem spocená jak prase. Ty věc... Nevím. Hezký. Je tam sebrat. Ne. Tady je, tady. Jak mám skočit naho, tady, viď? Ano. Hop. No a dal mě oko. Ne, vedle oka. Tady se nedostane. Počkej, to je Ečkem. Minikýš. Co? Jsi přišla nic. No tohle, a ještě něco tam bylo. Nebylo. Bylo. A jo, co? Už to přišlo. A co? Podice. No, no, no. Tam. Kam? Tam, ještě. Kam? Ještě tam. Kam? A běž. No. Bylo něco mini, něco. Napravo, ještě běž. Tam, běž rovně. Lásko, ty mi říkáš napravo, no. No, a teď doprava trochu. No. No, běž tam. Ne úplně doprava sebe. A kam? Pojď to udělej ty. Viděl jsem tam nápis něco mini. Ty to odehraj. Nebude hraju. Jo, nebude. Já to neumím hrát a teď jsem budeš smát. Jsi smát nebudu. Ne, vůbec. Ne, já si nikdy nebudu smát. Vůbec. Ne, vůbec. Ach jo. To mi vlastně něco zdálo, ale fakt jsem tady něco viděl. Dobrý. No tak to odehraj ty, když jsi tak chytrý. To je hnusný ty, jo. Jenom protože ty se tady bojíš, tak to je znamená, abych toho neměl hrát já. A tak jako, jsi kluk. To hraj? Bohnusný. Já se mi nedostanu. Ale jak to mám tady hrát? Hele. Co to je šroubová? Je to šroubová? Asno. Je to nějaký dveří, ne? Zkus to. Ne. A ty druhý? Tak první. Ne. Jo, já to uvidím a já nezdrhám, říkám, že... Jsi zavřu oči a... A spokojně umřeš, jo? Mm. Zavřeš oči a spokojně umřeš. Já jsem ráda, že... Že umřeš. Ne, já nebudu můžu. Na levo? Tam byla, myslím, chodba. No, no. Tam nikde byla chodba. Jo. Tam doplava. Doleva. Au! Dobrý. Jo. Ty se spákla. Jo. Dobrý, ty chudáčku. Kudy mám jít? No ještě tady něco? Ne. Pomoď mi! Dobrý. Já fakt nic nevidím. No co tě nevidím, tam... Já se obojím. Jsi tam asi na druhou stranu. Musíš tam na to dostat. Tak fejde. Nebo ne? Jo, tady. Dobře, promiň, jsem bych tě spalit. Já nic nevidím. Fakt ne. Jebu na to. Hej, jak to? Já jsem to nesebrala. Co mi chybí? Já jsem se asi minula. To je špatný. Co je špatný? Já to nemůžu dohrát. No ale fakt. Co jsem nesebrala? Teď to budeš projít ještě jednou. Ne! Já se bojím. Tak to zkusím ještě jednou já, jo? Uvidím velký. Můj mamo to nevydrží. Tak dá, tak to asi nám uděláme dva půl, že se mi stačí. To. Hele! Máme to přes její mobil. Hele, záchody. Tady jsi nebyla, vlastně. Vidíš, kýč? No.
Líkáš mi chybí. Ještě než je do těch druhých, tady zároveň, jak jsem předtím koukal, tam jsem. Tady? Jo, jako do těch druhých, aha. Do těch tam, kam můžeš, tady nemáš co dělat. Můžu všechno. Já nemám žárovičku. Napravo? Tady ne. No. No, umyvat tam, myslím. Jo. No, tak pojď ne. No, my to můžeš všechno. Já se asi bych muset někam teď projít pro nějaký dveře. Pro nějaký dveře, asi na druhou stranu. No to jsem nepo. Dobrý, v klidu. Pojď, topava. Ne! Sam není. Hele, Němka. Burger, napíš se. Já na to nemám. Nemáš na burger? To taky. Miluju tě, ale... Ne, to by to. Ne, až tolik, že bych dělala všechno to. Teď jsem byla nebyla. Vidíte, co kvůli mě chudák holka podstupuje, ty jo. Mě otevřít to nejde. Psychopatovi, ty, co tady podstupuje, ty jo. A kam mám jít? No, nepij. Už se bojím. No, boj. Ne. Ne, tak pojď. Tady? Tak, nic, pojď. Tak, se otoď. A bych. Tu. A tu. A jít, čiž slyším. Ne, ne, tam nechoď, ještě zpátky, ještě tady něco bude. Kde? Tady nalevo. Kde jsme byli? No. A my jsme byli, tady mi to jí otevřím, nejde. Tak tam jsi ještě nebyla. Ne, tam ani nemám jít prej. No to nezvolím. A? Chytl jsem ho. Jsme si zatleskali, tak jo. Mám jí? No, a ještě něco na stole by mělo být. Jdeš ještě na ty skřínky, pojď to. Jo, tady to. No, až jo. To bude jít. Ještě stane něco. Tady mít. Není už. Krabice. A se prosím to. Jít. A to chceš to po? Ne. Jo, dobrá. Dobrý, to nemáš. A teď jsi asi na druhou samý tvůj generátor. Ne, to je kde? Tam, jak jsou ty. Ne, kam? No, otáči si tam na druhou stranu. Ne. No, tam, jo. Pámě. To bude dobý. Čeba to bude dobý. Hop. Hop. Na záchod. Jo, asi jo, na záchod. To musí být. Musíš pustit generátor. Tak kde? Napravo. Musíš jít zase přes to, víš co? Tak, tam, rovně tam. Tam jsem co stálo. Tam. Tam bude. Tak, musíš se k tomu generátoru. Ne? Je to někde? No, mimo to nevydrží. No má na výběr. Na to já to slyšel, nech to ruplo, au. Ty máš smůlu, bozli. Ale co jsem nesebrala? Něco ti asi chybí. Ale co? Mrkni se vedle do těch dveří. Z tom či něco není. Jsem tam už byla po několik. Já vím, no. Ty košťata nemám ráda. Budu chybíčko. No tak ještě jednou to pojď povědět. Ne, já to nemám. Třeba se to má dělat něčím jiným. Ne, nemá. Ne, nemá. Ečka, co to dělali já. Ne, já jsem to dělal určitě blbě. Jo, ještě jsi to otočil. Jo, ještě co to bylo. Debil. Nikde, ale bych. Ne, rovně bych. Rovnou zanesem. Možná vím, kam mám jít. Kam? Zhruba. Doprava. Dám ještě ne. Rovně? Jo. Jo! Ne, to nejde. Jsi tady povotočil a pokoukuje, jestli nic. Tam otec ještě? Tam byla jaká skřínka. To není skřínka, lásko, to. Tak polička. Pojďte pojď, no. Třeba tady jsem něco zapomněla. Uvolíte, jestli nevzal sklíče ani třeba napravo, to je něco. Ne, počkej, jako opatrně. Jo, tohle. To bylo. Je dva pesníky. Kudy? Tudy? No, nic dobře. No a doleva. Já se jediný, co chyběla. Jaká vákuum pumpa nebo jestli jo.
Pumpa, asi. To bylo to, to čítko. To čítko. Ten volant. Jo, bylo. To asi bylo ono. Volant. Já umřu, já to vidím, já to slyším. A ty nevím, to bylo. 4, 2, 3, 4. 4, 2, 1, 3, napravo. Už můj běhat. Tím myslím, že jo? Jo, chytám. Jo, myslím. Ale to si dělám pohrávat, nemusíš. Ale ne. A nemusíš běhat půl. Co to je? Proč se mi to zaměřilo? Jakoby kudy můžeš. Kam mám jít? Neběhej furt, ty mohla kam přilákáš. Kam mám jít? No nevím. Ne. Jo, počkat, teď můžeš. Ne. No tam. A tam ti bude ukazovat kód. No, odpálí. 2, 3, 3, 1, otoč se. Klidu, otoč se. Ne. Běž? Ne. Běž. Chceš, aby se pro tebe přišel nebo ty k němu? A učíkej, shiftem. Učíkej napravo. A napravo. Napravo. Já jsem to řekla. Dobrý, klidu, na zemi. Kam mám jít? Tam. Tam a tady k němu dveři. Jo, Ečko. Ečko. To nejde. Teď. No. Aha. Nejde. Spadný dveře. Tam napravo, počkej. Teď, no. Můžu to vzít, to je na vteřinku. 2, 3, 1. Enter. Promiň, já to tady jako cílu za tebe, aby jsme tu hru dohráli. A mohli říct, že jsme to dohráli. To bylo poslední. Fuj. Ne. Nekoukám. Teď si pěná motorka. Já nevím, už kam máme jít, jo. Vůbec nevím. Omlouvám se lidi, jestli to víte, ale já to nevím. Ne, tady to není. Nevím. To bude možná on. Ne, to není on. Mě to se ti nedivím. Jsem tady něco musel vynechat. Nějaký klíč nebo něco. Cokoliv. Jsem zkoušel obě dveře, ne? Tady. Escape. Porta, tarda, co? Ratatata. Jo, a my jsme tady nebyli ještě. Teď nás to vyleká, nás ty... Já jsem dobrý her, když si to pamatuju. Fuj, mě se úplně bolí hlava. Fuj. No běž už! Asi jo. Asi do escape, ne? Nic nenapadá, kam bychom mohli, ne? Jo, napadá! Je tam ten malý klíček přece. Okay. Tam ten, jak byl... Je v té zásuvce. No nevím. Tady. No. Tady. Jo. Tamhle escape, víš, nebo tady, já nevím. Ne, to jsou ty druhý dveře. Počkej! Co? Je to? Tohle tady nebylo! Tak jdi na to. Ha? Či tohle ale nebylo? Nevím, kam mám jít. Nesmá. No nevím. Když nevidím. Tam je. Já nevím. Jdem tam. Já jsem šel tato. Schodek, ne? Ale to nejsou schody. To se...
No nevím. BBB, já nevím. Ale tak od všichni končili. Aha, tady. Musím maskou E? Konec? To je asi ono. Já ty jsi tady! Dokonce se na tom velmi, velmi dobře podílela. Haha, tak jo, tak se mějte. To asi, počkej. Počkej, to není celý? Počkej, když jsme to měli celý, ne? Počkej, ta hra končila. Když tak, dejte like, odběr, koment, jo. Počkej, tak ještě to tady projdeme. Ne, kdyby se mi vypl mobil. Jo, jasný, a oni nás uslyšejí tak přes mikrofon, že? Počkej. Počkej, co? Narává to? Asi jo. Ne, to vůbec nevidím. Já. Vidím, kam mám jít. Je další dveře. Cože, ono to ještě nekončí. Mi neříkejte. Tak proč tuhle hru nedokončíme? Hele, počkej, to je tady. Já myslím, že to je to malý. Ta hvězda. Jde? A jo? Tam... Nebudu chodit, jsem to říct. Tak na to kašlem. To děláme příště. Rozkouskujem si to, jo? Tak jo. Tak jo, takže pro tenhle díl by to asi bylo všechno, jestli to bylo těsně před koncem, tak se omlouváme, ale my jsme mysleli, že to je demo, což nebylo. Takže... No to příště, při dalším díle, tak jo, tak se mějte, ahoj! Ahoj!